Tak ahoj, já jsem Nomin, teď to vidíš 5. rokem a zaměřuji se primárně na techniku fine line. Tak moje první tetování byl tadyhle dráček. Nechala jsem si ho tetovat ve Vietnamu a tetoval mi ho můj učitel, který mě vlastně poprvé učil tetovat. Takže na něho mám hezké vzpomínky a pokaždé, když se na něho podívám, tak se vlastně vzpomenu na ty své začátky. Teďka jsem byla právě 2 dny zpátky na tetování a nechala jsem si tady dělat takový malinký nápis. Ime a vlastně mongolštině to znamená babička, takže to mám takový odkaz na babičku svoji. Jo, tak poprvé myslím, že to byla moje sestřenka, když jsem jí dělala, vlastně byl to v té době ještě handpoke. A dělala jsem mi vlastně na hranu nohy, což je vlastně hrozně blbý umístění, ale to jsem v té době nevěděla. A dělala jsem mi úplně takový pigi nápis. S tou jehlou jsem vůbec jako neuměla ještě, takže jsem na to moc netlačila a samozřejmě ten nápis už tam není, protože vypadal. A asi nelze takhle vypíchnout jednu práci, na kterou jsem nejvyspíšná. Teďka jsem vlastně pyšná na všechny. Já mám hrozný štěstí na super klientky. A jednou se mi stalo, že klientka, která u mě byla poprvé, a mi přinesla můj portrét nakreslený, kdy vlastně mě hrozně dojalo, protože si vzala ten čas na to, si sedla si k tomu a prostě namalovala mi ten portrét. To bylo hezký. Myslím si, že ta cesta a ty chyby s ní spojené jsou hodně důležité, protože se z nich člověk poučí a upřímně bych asi nic neměnila, protože kvůli té cestě jsem právě teďka, kde jsem. To je otázka, na kterou se sama často ptám sebe a myslím si, že bych podnikala. Nevím v čem, ale moji oba dva rodiče jsou podnikatelé už celý jejich život a já jsem v tom vyrostla a myslím, že to mám taky v krvi, takže bych nějak podnikala asi. Mám spíš menší tetování a myslím, že jich je třeba 13 až 15, nějak tak. No, já už jsem na vysoké hrozně ráda kreslila a tvořila a věděla jsem, že se tomu oboru, který studuju, asi nebudu chtít zabývat do budoucna, takže jsem hledala různé alternativy a jednou jsem právě odjela z státu do Vietnamu, kde nejznámý má tatérský salon a tam jsem se právě začala poprvé učit a úplně jsem si to zamilovala. A když jsem se vrátila do Česka, tak jsem se rozhodla, že do toho půjdu naplno a už je to těch 5 let, no. Bolí. Teďka jsem byla 2 dny zpátky a přesvědčila jsem se znovu o tom, že to fakt bolí. Myslím si, že člověk, který chce začít tetovat, by na to měl mít ty předpoklady. Neříkám, že by měl být úplný Picasso, ale myslím si, že by měl mít to oko a cit na to. Nejvíc na to miluju to, že mám možnost se setkávat s mnoha různýma lidma, hlavně s mýma klientkama, kde vlastně na ně mám vyhrazený nějaký čas a můžu je poznávat. Je na tom super to, že bych se s těma lidma normálně vůbec nesetkala. Je to fakt klišé, ale nevzdávat se. Začátky jsou hodně těžký. Kor u tetování si myslím, že je to těžší než u jiných oborů, protože ty chyby, které uděláte, jsou jaksi permanentní. Ale pokud to nevzdáte, tak přísahám, že to fakt stojí za to. Určitě bych chtěla poděkovat svým rodičům, kteří mě podporovali už od začátku. A tak bych chtěla poděkovat sobě, že jsem to nevzdala. Tak samozřejmě kreslím návrhy, odpovídám na maily, spravuju Instagram a mimo tady tuhle práci, tak dělám ráda jogu, chodím do fitka, jsem velký foodie, takže hrozně ráda objevuju pražské podniky. Mojí největší inspirací jsou především moje klientky, které vlastně přijdou vždycky s úžasnýma nápadama, které pak realizujeme do mého stylu. Já tetuju Bishopem Wand Packer Aligner. Ne, nebyla. A chtěla bys? Určitě bych si to chtěla vyzkoušet. Lákal by mě to někam do tepla, třeba do Španělska.
Mám nejradši tu vstřícnost a ochotu. Vždycky se tam cítím strašně dobře. Když něco nevím, tak mi kluci vždycky hrozně dobře poradí. A taky cítím, že tomu fakt rozumí. A já mám vlastně strašně moc věcí od Tattoo Supply. Už myslím, že můj první nákup byl od Tattoo Supply. Mám od vás strojek, tiskárnu, skoro úplně všechno. Takže já jsem hodně spokojená.